Takže vy všichni, kteří jste teď získali na tomto koncertu poukaz za nejhezčí kostým, pojďte sem, pojďte na pódium, tady už jde první a pojďte další, pojďte. No a já teď předám slovo Janě Soukupové z tohoto obchodu, který věnoval trička do soutěže, aby nám řekla o obchodu více. Co všechno vlastně prodáváte, co máte za sortiment? Děkuju, dobrý den, ahoj děti. Já jsem moc ráda, že tady můžu jenom bezkratce představit internetový obchod a kamennou prodejnu Coolkit. Tajně doufám, že někteří z vás už nás znají, protože s kurzy Yamaha spolupracujeme již delší dobu, takže vlastně loni touto dobou děti dostávaly stejná veselá trička z biobavlny. Také jsme dávali dárky před vánoční akcí. My jsme vlastně největší dodavatel skandinávské módy na český trh. A proč jsme se rozhodli pro skandinávskou módu je asi nasnadně. My jsme rozhodně nechtěli děti ošidit o kvalitu. Takže máme zajímavé dánské značky Selaví, Mainimo, které vyrábí vysoce kvalitní outdoorové oblečení, jak do deště, tak do zimy. Možná jste si všimli našeho prodejního stánku v předsálí, takže tam si můžete i kvalitu toho outdooru osahat. Zároveň víme, že Skandinávci mají cit pro design. Děti by měly určitě chodit vesele a nápaditě oblékané, měly by hýřit barvami. Sami to za chvilku uvidíte, jak pestré můžou být vzory na dětském tričku. Takže to byl určitě další důvod, proč jsme se rozhodli zavítat do Skandinávie a oslovit tam výrobce dětské módy. No a určitě nám nebyla lhostejná ani výroba. Byli bychom rádi, kdyby všichni vyráběli kvalitně, ale také šetrně vůči životnímu prostředí. Takže to byl další důvod. Skandinávci jsou určitě velice citliví na životní prostředí. Bys třeba právě biobavlna švédské Maxomory. Dále jsme chtěli pokrýt nejenom teda outdoor, protože věříme, že děti by měly být venku a v pohybu za jakéhokoliv počasí, deště, zimy, ale věděli jsme, že trošku je i díra na trhu, co se týče dětské společenské módy, a i tam jsme vlastně našli zajímavého dodavatele, takže to je potom dánská značka Choco. Jak říkám, jsme hlavně internetový obchod, přestože máme prodejnu kamennou v Bráníku na Praze 4, ale veškeré informace o nás a o zboží nebo o oblečení, které prodáváme, najdete právě na internetovém obchodě www.coolkit.cz. Takže si můžete všimnout, že i proužek se dá zpracovat velmi zajímavě a veselé. Ty vzory, které švédská Maxomora, která právě vyrábí z vysoce kvalitní biobavlny, zpracovává, jsou opravdu neskutečné. Například příští sezóna tak bude mít například gramofonové desky na dětském oblečení. Kdo chce být opravdu cool a strašidelný, může si obléknout na sebe tričko s lepkami. Samozřejmě jsou to děti, takže spoustu zvířat. Přírodní motivy, bys třeba pampelišky. Takže tady vidíte, jak pestré může být oblečení pro děti. Ještě jednou říkám, je to švédská značka Maxomora a internetový obchod Coolkit. A Jana Soukupová, děkujeme za to, že jste nám představila váš obchod, děkujeme i za to, že jste věnovali tyto krásné ceny, ta krásná trička z biobavlny, dětem moc sluší, tak jim zatleskejte, protože jsou to děti, které měly spolu s maminkami nejkrásnější kostýmy. Teď se ještě nafotí, aby byla nějaká památka na ten dnešní koncert a na to, že zvítězili, a až dá pan fotograf pokyn, že už je to ukončeno fotografování, což už je, tak můžete pomaličku odejít. Děkujeme a přejeme krásné léto, krásné prázdniny. A potlesk ještě pro ně jednou.
Teď budeme hodně tleskat, připravte si dlaně.